Co tady děláš? Scháním Martyho. Alice má problém. Já se tě vezmu moc ráda. Nechala se u něj svoji kreditní kartu. A Dominice jde o život. Nemohl jí Kamil třeba něco udělat? Kolik si dal těch prášků? Vždyť ona vypadá jako mrtvá. Zoo. Premiéra ve čtvrtek večer na Primě a už nyní na Prima+.